začátku byl nápad. Nápad udělat něco velikýho. Natočit klip, vohlit si fousy nebo tak něco. Tak jsem se vohlil. Bylo to těžký, ale zvládl jsem to. Natočit klip, to už byla brnkačka. Chtěl jsem, aby to bylo něco velkýho, krásného, něco jako tohle. Tak jsem to zkusil a ono to šlo. Pak jsem nahnal kapelu do sklepa a začali jsme natáčet. A dál následovala spousta zdlouhavý práce u počítače, samý klikání, něco přidat, tohle sem, tamhle to tam, něco odstranit, tohle pryč a spousta práce stále ještě zbývá.